Dobrý den, vítejte u debaty hospodářských novin, diskuzního pořadu, který se pravidelně věnuje aktuálním ekonomickým otázkám. My jsme před několika lety, v roce 2017, spustili projekt Top Realitní fondy, který má za cíl mapovat situaci tohoto specializovaného segmentu fondů, který investuje do průmyslových nemovitostí, do kancelářských budov a do logistických areálů. Tento projekt děláme ve spolupráci s Institutem strategického investování při VŠE. A dnešní debata bude o to víc zajímavá, že o to víc zajímavější, protože máme vlastně data za druhý kvartál, který už ukáže, jak realitní fondy byly odolné a jak tímto testem, který se jmenuje koronavirová pandemie, obstály. Takže já vítám naše diskutující a začnu možná úplně první otázkou. Jak jste si poradili se situací, kdy byly zavřeny kanceláře, lidé byli doma na karanténě, měli jsme zavřené nejenom komerční prostory a obchodní centra, ale nemohlo se i cestovat, turistický ruch se v podstatě utlumil. Pane Ajme, jak jste u vás prožívali situaci koronavirové krize? Přišlo to znenadání, poměrně ten nástup u nás byl rychlý v prvních březnových dnech. Na naší straně jsme neregistrovali, řekněme, významné výpadky v nájemních výnosech, nicméně práce s nájemníky a ten každodenní styk, zejména s těmi, které to postihlo, byl značný, takže to kvantum práce, které jsme museli my a naši lidé odvést, bylo významné. Zhruba z 63 nájemních vztahů, které máme, jsme museli, řekněme, nějaký problém řešit u 4 nájemníků. Z nich s jedním jsme se dohodli na ukončení nájmu a zbylým 3 nájemníkům jsme výměnou za prodloužení nájmu ulevili ve splátkách na několik měsíců. Prozřetelnou se ukázala společnost Nestlé, která v podstatě jako první společnost v této republice ještě před zavedením nouzového stavu a zavedením těch vládních opatření jako první nařídila svým lidem home office. Asi týden nebo 14 dní předtím, než to zavedli všichni jiní. Bylo to tehdy takové jako zajímavé momentum v tom, že co se zdálo nemožné a nepředstavitelné, jaká bude, řekněme, nová realita toho světa a společenského styku lidmi mezi sebou a práce v kancelářských budovách, tak Nestlé mělo nařízeno celosvětově ze své curišské centrály a tohle jejich rozhodnutí se ukázalo jako velmi prozřetelné, takže budiž jim tohle kvitováno. My v rámci projektu Top Realitní fondy sledujeme výkonnost těchto fondů po čtvrtletích a máme tady i Davida Mazáčka z Institutu strategického investování, který nám pomáhá zpracovávat data výkonnosti realitních fondů. Davide, jak si realitní fondy stojí oproti ostatním fondům? Jak jsou oblíbené a jaká byla situace ve druhém čtvrtletí, co se týče jejich místa v tom světě fondů? Co se týče realitních podílových fondů, tak my ji vnímáme jako nejrychleji rostoucí kategorii fondů v České republice, kdy vlastně od roku 2010 se objem majetku spravovaného relativními fondy téměř z 19-násobil. A stále i přes stávající koronavirovou situaci my vnímáme stále rostoucí oblibu tohoto prostředku investování. Celková hodnota nemovitostí, portfolia fondů, které máme v našem žebříčku top realitních fondů, se poprvé blíží 100 miliardám korun, takže výrazně neklesla ani po koronaviru. Zatímco před rokem to bylo 85 miliard, takže vidíme ten růst i v hodnotě nemovitostí portfolia. Podíl na majetku všech investičních fondů pro realitní podílové fondy se blíží 10%. Před 10 lety, v roce 2010, to bylo pouze 0,8% a my vnímáme v případě té koronavirové krize pro sektor realitních podílových fondů samozřejmě určitá negativa, která asi se týkají celé ekonomiky, ale zároveň i pozitiva v tom, že to je určitý alternativní investiční prostředek k některým jiným.
Jak to vypadalo s výkonností realitních fondů ve druhém čtvrtletí, když jsme se zabývali tím prvním čtvrtletím před třemi měsíci, tak tam ještě ta koronakrize vidět úplně nebyla. Zdálo se, že do toho prvního čtvrtletí koronakrize úplně nezasáhla. Jak to vypadalo ve druhém čtvrtletí? Samozřejmě ve druhém čtvrtletí se koronavirová krize do výsledku promítla, to se dalo samozřejmě očekávat, protože samozřejmě veme si, že 2,5 měsíce byla ekonomika omezena nouzovým stavem, mnohé retailové plochy byly zavřené, mnoho kanceláří bylo na home officech. Já bych asi úplně nesledoval jenom ten druhý kvartál. My vždycky to klíčové kritérium bereme posledních 12 měsíců, protože samozřejmě na té kvartální bázi je ta volatilita obecně vyšší. Podíváme-li se tím pádem na srovnání od druhého kvartálu 2019 do 2020 v porovnání se stejným obdobím za 2019, tak vidíme pokles výkonností fondů, ale většinou kolem 1%, kolem 100 bazických bodů, což si myslím, že je velice dobrý výsledek vzhledem k tomu, jak byl ten druhý kvartál zasažen právě koronavirovou krizí. A zároveň vidíme i to, že hodnota těch nemovitostí v portfoliu, když vezmeme všechny fondy, co máme v žebříčku jako celek, tak nijak výrazně nepoklesla a zůstává v našich údajích přibližně stejná. Samozřejmě na individuální bázi k nějakým korekcím určitě došlo, ale v tom celku ten trh jako celek vnímáme tu hodnotu velice, velice podobnou. Samozřejmě je možné, že k nějaké korekci té hodnoty může dojít v čase, protože některé fondy přeceňují jednou za půl roku, jednou za rok, ale domníváme se, že ten trh vzhledem k té situaci v ekonomice vykazuje poměrně stabilní úroveň. Takže byste řekl, že se to přeceňování ještě v tom druhém kvartálu do výkonnosti realitních fondů neprojevilo? Jak to vidíte? Já osobně se domnívám, že se zatím neprojevilo. Pane Řešťále, jaký je váš názor na přeceňování, které je velkým tématem v minulosti? Některé ty výkonnosti fondů určitě jim pomáhalo přeceňování, protože ten boom realitního trhu šel napříč různými typy nemovitostí. Jak vy vidíte ten druhý kvartál, co se týče přeceňování? Myslíte, že už tam byl cítit vliv přeceňování, nebo úplně ne? Já souhlasím tady s kolegou, že v tom, že předpokládám, že za druhý kvartál se ještě přecenění neprojevilo. Jednak z toho důvodu, jak bylo řečeno, že fondy mají obecně dáno ze zákona nebo z legislativy, jak často a jakým způsobem přeceňují. Je to, jak bylo řečeno, jednou nebo dvakrát ročně podle typu fondu. Ale s tím, že přeceňují i v případě, že k tomu mají důvod. Jako pokud vám samozřejmě poklesne významně příjem třeba nemovitosti nebo podobně, nebo nějaká jiná situace, tak při nejmenším ty správné fondy určitě přeceňují i v takové chvíli. Druhým důvodem a ten důležitější je, myslím, že zatím není jasno, kam se bude přeceňovat u spousty nemovitostí typu kanceláří a podobně. Asi je to na snadě u těch nejzasaženějších typů nemovitostí, jako jsou hotely nebo řekněme fashion shopping mally, ale u toho retailu, kanceláří, logistiky a podobně, tam zatím ta situace, a doufejme, že ani nebude taková, aby to vyžadovala. Pojďme se teď podívat na to, co jste už vlastně začal naznačovat, že jednotlivé segmenty toho realitního trhu reagovali na tu krizi jinak, nebo se vlastně s tou krizí vypořádají pravděpodobně jinak. Pojďme začít možná tím rezidenčním segmentem. Tady bych poprosil o komentář pana Římala. Váš fond v podstatě investuje do stavby domů, nájemních bytů. Máte v portfoliu i menší projekty. Jak se do tady toho segmentu realitního trhu podle vás ta krize promítá? Takhle, my investujeme do výstavby rezidenčních objektů, jak jste přesně říkal, a myslím si, že ceny, nebo respektive ta krize spíše u těch rezidenčních objektů, že ty ceny stagnovaly. Stagnovaly hlavně z toho důvodu, že stále ta nabídka těch bytů, řekněme, nebo rozvědět jediných domů,
je nedostačující. To znamená, když respektive když ta první vlna přišla, tak to, co jakoby asi na to největší mělo vliv, bylo ten počet lidí na těch stavbách, protože samozřejmě, určitě se k tomu ještě budeme vracet, ten počet zahraničních dělníků na těch stavbách je poměrně vysoký a při první vlně tyhle ty lidi se vraceli domů. Takže určitě došlo ke zpomalení té výstavby, což se samozřejmě v budoucnosti zase odraží na té ceně, protože pokud ta nabídka už dneska je nedostačující a poptávka po bydlení je vysoká, protože samozřejmě velká část našeho národa prostě touží mít něco vlastního, tak si ani nemyslím, že ty ceny by se měly jako, že by měly klesat. Spíše naopak mírně se začnou růst díky té poptávce. Já si myslím, že to, že ceny nemovitostí zatím nijak neklesají, je pro mnohé docela překvapení, protože se asi tak nějak obecně předpokládalo, že s tím, jak ekonomika dostala takhle velký zásah a možná i ohrožuje prostě desítky tisíc pracovních míst, takže ta poptávka po rezidenčním bydlení, po bytech, po domech bude trošku zakolísá, ale data ukazují, že se tak zatím nestalo a i poptávka po hypotékách roste. Jak si to vysvětluje? Takhle, ona ta nabídka samozřejmě možná v tom první pololetí, řekněme, jako prostě klesla, lidi nevěděli, co se bude dít, tak vyčkávali. Ale ani ta nabídka se nějak jako moc nevzrostla, protože lidi, ty, co nepotřebovali prodávat, tak řekněme, těch byla většina, ty neprodávali, to znamená, ta cena neklesala. Možná je dobré zmínit, že třeba samozřejmě i všichni říkali, že kvůli Airbnb, tím, že se vlastně tenhle ten trh s krátkodobým nájemním bydlením jako pozastavil úplně, že tyhle ty byty se objeví na trhu. Samozřejmě se objevily, ale bylo to v řádu nižších stovek, což samozřejmě na tom celkovém trhu těch prodejů nemovitostí nemělo na to vliv. Já si myslím, že když se podíváme dneska na realitní servery, tak v nabídce je dneska v okolo 50-70 tisíc řekněme bytů a rodinných domů po celé České republice. A pokud Airbnb udělalo pár stovek, tak samozřejmě to na to vliv vůbec mít ani nemohlo. Zmínil jste ty hypotéky, ty samozřejmě tím, že klesly úrokové sazby a řekněme Česká národní banka dala možnost bankám uvolnit některá kritéria, tak by to mělo pomoct. Na druhou stranu opět je to furt to samé. I když ty hypotéky a lidi si chtějí něco koupit, tak mnohdy nemají co. Takže určitě hypotéky tomu pomůžou, nebo respektive ty podmínky, ale pořád musíme řešit to, aby ta nabídka byla daleko větší. Myslíte si, že se hrálo určitou roli i to, že byla zrušena daň z nabytí, kterou prosadila, to opatření prosadilo Ministerstvo financí právě z obavy dopadů koronakrize na ten rezidenční trh. Mělo to podle vás vliv? Tak určitě to pomohlo, nebudu říkat, že ne. Možná bych to rozdělil, jako záleží, který segment, nebo řekněme, která, v jaké cenové hladině ten byt se nachází. Když se budeme bavit, řekněme, u bytů u nemovitosti do 10 milionů, tak tam samozřejmě si myslím, že to pomohlo tomu, že ty prodávající budou mít, řekněme, více peněz si nechají. V těch vyšších cenách samozřejmě to pomohlo pomoct tomu, že ty lidi, kteří vyčkávali s prodejem nebo mají samozřejmě méně zájemců, tak při tom převodu té nemovitosti vždycky všichni řešili už, že ta daň z nabití, řekněme si, pokud má být hodnotu 15 milionů a 4% je 600 tisíc, tak ten prodávající s tím kupující většinou řešili, kdo tu daň zaplatí, že jo? Respektive jestli prodávající dá slevu, nebo jestli kupující prostě bude muset tuhle tu částku jako zaplatit. A to samozřejmě ovlivňovalo, že ty ceny, nebo respektive tyhle ty dražší byty se moc neprodávaly, nebo respektive více se zvažovalo ten jejich nákup a prodej. To se teď vlastně díky té zrušení té daně tohle uvolnilo. A myslím si, že více tady těchto, řekněme, dražších nemovitostí se teď více, řekněme, bude točit na tom realitním trhu. Pojďme teď ke kancelářským nemovitostem. Pane Ajme, váš fond Nemo má v portfoliu řadu kancelářských budov, například v Modřanech, kde sídlí Nestlé a podobně. Jak se tam projevila koronakrize? Jak vidíte situaci toho kancelářského segmentu? Když bych řekl obecně za pražský kancelářský trh, taky vidím významně stabilně, protože v Praze v porovnání se srovnatelnými městy je neustále nedostatek kvalitního produktu. Takže takzvané Ačkové kanceláře, za které jsou
bonitní nájemci ochotní zaplatit velmi dobré nájemné, je v Praze a zřejmě nadále bude velmi nedostatkovým produktem. V tomto vidíme, řekněme, takový jako počínající dvojkolejnost toho, co je velmi kvalitní kancelář, ale zejména pak velmi kvalitní nájemce, protože do značné míry stavitelství u nás je na velmi vysoké úrovni, ale hodnota jako taková té nemovitosti je v obrovské míře daná zejména kvalitou toho nájemního vztahu a jeho kredibilitou, tím pádem toho, že ten nájemce dokáže dostát svým závazkům a na tu obvyklou nájemní dobu 5, 7, 10 let dokáže platit to nájemné. To je to, co vyhledává majitel té nemovitosti, to je to, co vyhledává banka v momentě, kdy tu nemovitost má financovat. V tomhle ohledu teda, jak si vidíme, počínající dvojkolejnost v tom, co jsou průměrné kanceláře, průměrní nájemci a pak následně tedy podprůměrní. A to, co jsou, řekněme, ty áčkové kanceláře na velmi dobrých lokalitách. Takže historická jako paralela je, když, řekněme, byla krize roku 2008-2009, tak horší kancelářské budovy na horších lokalitách musely jít s nájemným dolů o desítky procent a měly 20-30% neobsazenost. Špičkové nemovitosti šly dolů, řekněme, s nájmem o 5-10%. Ale v momentě, kdy, i když jdete do této situace, kdy při převyjednávání nových kontraktů, tak jak ještě loni se říkalo trh pro najímatele a pokud jste vlastnil budovu, tak jste měl v podstatě, řekněme, navrch oproti tomu nájemci, protože jste měl ten produkt, po kterém všichni lačnili, tak dneska ta situace je trochu jiná, ale týká se vás to pouze v případě, kdy převyjednáváte nové nájemní vztahy. V momentě, kdy máte běžící nájemní vztah s velmi silnou společností, tak se vás to prakticky nedotýká, protože tyto společnosti typicky platí svůj nájem, takže ani jedna z velkých firm, které my máme v nájemním vztahu, si nedovolila, řekněme, přestat platit nájem a snažit se to nějakým právním důvodem odůvodňovat. Nic takového se nám nestalo, takže v tomto my vidíme významnou kontinuální stabilitu pražského trhu a nevidíme nic, co by, řekněme, sneslo paralelu s rokem 2008-2009. Myslíte si, že v budoucnosti bude hrát roli to, že firmy možná teď začínají přehodnocovat vůbec způsob, jakým si pronajímají kanceláře, kolik prostoru potřebují, kolik lidí chtějí mít na home office? Přece jenom ta krize ukázala, že práce z domova je možná, že technologie pomáhají. Bude to něco, co bude mít vliv na trh nemovitostí obecně, anebo je to příliš slabý faktor, který v té současné situaci příliš ceny neovlivní? To je velmi dobrá otázka, na kterou, kdybych měl křišťálovou kouli, tak jako rád odpovím, když řeknu svůj názor a data a informace mě dostupné, tak jsou, že zřejmě až pomine koronavirová situace a tato krize, tak zřejmě vstoupíme do něčeho, čemu se bude říkat nějaký jako nový normál. Nemyslím si, že svět, řekněme, těch kancelářských budov a svět nemovitostí bude stejný, jako byl předtím. Jsou názory na to, jak ty, které říkají práce z domova je výhodná, lidé ušetří prostě, firmy ušetří náklady za kanceláře, lidé ušetří čas a peníze za dojíždění do práce. Na druhou stranu historicky je plno, řekněme, relevantních vědeckých výzkumů, kdy zejména IT firmy zkoumaly, jaká je produktivita a pracovní nasazení člověka pracujícího doma na home office. A zdá se, že tito lidé doma, jejich produktivita se snižuje o 20-35%, ale zejména se necítí tak šťastní, protože ve finále, jak si člověk furt je tvor společenský, který touží po sociálním kontaktu s lidmi, s kolegy. A práce z domova si myslím, může být jako fajn a zajímavá v momentě, kdy je to na přechodnou dobu 14 dní až měsíc. Myslím si, že trávit tak, jak si řekněme, většinu roku, anebo doopravdy přejít na to, že to by byl permanentní stav, je téměř neúnosné. Takže v tomto já se spíš přikláním názoru, co říkal bývalý CEO Google Eric Schmidt, který říkal, jestliže dneska je průměrná plocha na zaměstnance v kancelářské ploše zhruba 12 metrů čtverečních, tak já se domnívám, že lidé budou chtít nové budovy, zelené budovy, kde se bude dát větrat, které nejsou zavřeny a budou vyžadovat větší místo na jedno kancelářské místo. Tím pádem řekněme, tak jak dneska jsou některé populární open spacey, kde sedí zaměstnanec vedle zaměstnance, tak to je nepochybně jako koncept, který si dovedu představit, že se změní. Že velké gigantické firmy, a my máme mezi nájemci společnosti typu Vodafone, Amazon, Nestlé nebo všeobecnou zdravotní pojišťovnu, je nepředstavitelné, že firmy tohoto typu by v podstatě přestaly fungovat tak, že mají nějaké svoje místo, nějakou svoji centrálu, kde lidé dochází a řekněme vykonávají tu ekonomickou aktivitu. To je nereálné. Takže v tomhle ohledu si myslím, že jde zejména o to, abyste měli
ty kvalitní nájemce na těch kvalitních lokalitách, které vám zajistí tu stabilitu do budoucna. Mm-hmm. Možná pan Mazáček tomu chce něco dodat? Já naprosto souhlasím s kolegou. Mně ještě k tomu napadá, že ano, teďka všichni vidí, že home office nějakým způsobem funguje. Pro některé firmy, které před koronavirem home office rovnala se dovolená, tak najednou zjišťují, že to funguje. Ale já třeba jako ve svém okolí vidím, jako vnímám hodně lidí, kteří jsou na home office, ale vlastně se chtějí zpátky vrátit do té kanceláře. Můj kolega na home office si pronajal místo v coworku, aby mohl chodit do prostě kanceláře. A vidíme to, myslím, i třeba na nárůstu obrovským nákupu těch chalup, že prostě lidi vnímají tu potřebu, tak když to přijde znova a budu v 80-metrovém bytě s dvouma dětma, tak prostě potřebuju mít nějakou cestu buď sebe, anebo je vysunout někam prostě pryč, aby ta práce mohla nějakým způsobem fungovat. Takže myslím, že to určitě se vám jako vrátí někam, ale bude to méně home office, než je teď, ale nikdy to nebude už zase zpátky 100%. Pojďme se od tohoto segmentu nemovitostí posunout k segmentu retailu, to znamená budovy, které pronajímají svoje prostory prodejcům. Takové budovy máte v portfoliu vy, pane Vřešťále, respektive v portfoliu vašeho fondu. Jak jste vnímali, jakým způsobem dopadla koronakrize na tento segment? Zkuste nám k tomu říct pár slov. Já jenom doplním, my máme v portfoliu vlastně tři třídy nemovitostí. Jednak logistiku a industry, jednak kancelářské budovy Ačkové v Praze, o kterých tady teďka byla řeč, a tady se podepisuju pod to, co říkali kolegové. Mám podobný názor na home office a podobný vývoj situace. Věřím tomu, že lidé se rádi zase vrátí do kanceláře z mnoha dobrých důvodů, jak toho společenského, tak vůbec fungování těch společností. Nejsem příliš velký fanoušek home office, i když jsem zjistil, že má některé dobré stránky, ale každopádně je to zajímavý téma. A třetí třídou, jak jste říkal, je retail. V podstatě každá z typu těch nemovitostí tvoří zhruba třetinu portfolia našeho fondu. A u retailu je to situace samozřejmě zajímavější. Já si myslím, že tam je potřeba říct, že je retail a retail. Je veliký rozdíl mezi retailem fashion třeba v Praze nebo ve velkých městech a mezi regionálním retailem. Náš fond v zásadě drží regionální obchodní centra, z nichž valnou většinu tvoří potraviny, drogerie a prostě záležitosti denní spotřeby. Velkou část našeho portfolia tvoří i hobby markety, Obia a Baumax. V podstatě tyhle ty hobby markety z toho vyšly v zásadě jako vítěz, nebo těm určitě spíš ta situace kolem koronakrize spíše pomohla. A co se týká toho jídla nebo těch potravin a těch předmětů denní spotřeby, tak tam v zásadě, když bychom šli hodně do detailů, tak tam ty křivky návštěvnosti, útraty jednotlivých lidí a podobně se samozřejmě jako oproti loňskému roku nebo řekněme oproti normálu změnily, ale v zásadě jako zásadní nebo velký vliv to na fungování těch regionálních retailových center nemělo. My jsme v podstatě, když to vemu, teď to číslo nemám jenom za retail, ale z hlediska celého našeho fondu v rámci lockdownu bylo zavřeno 2,5% z hlediska příjmu našeho fondu, takže opravdu jenom malinká část, což v zásadě byly nějaký drobní prodejci, kavárny a podobné záležitosti, kde jsme se s nima dohodli nějakým způsobem individuální, ale ty zásadní velký nájemci nebo těch 98 nebo 97,5%, včetně toho retailu je stabilní a tam asi se příliš ty zvyky měnit nebudou. Když už máte slovo, tak se vás ještě zeptám, jak se díváte na segment hospitality, to znamená, řekněme, hotely hlavně, které asi se shodneme na tom, tento segment nemovitostní byl zasažen možná nejvíc těmi omezeními turistiky a zavřením ekonomik. Jak vy vidíte segment hotelů? Já se obávám, že nejsem úplně ten pravý, kdo na tohle to dokáže odpovědět, protože když jsme náš fond vlastně designovali nebo zakládali někdy v roce 2014 a 2015, tak jsme hotely rovnou vyškrtli. Já se přiznám, že osobně hotely k ním nemám příliš vztah a hlavně já je skoro moc nepovažuji za real estate. Tam jako i z hlediska typu těch nájemních vztahů potom s těmi operátorama těch hotelů je to víc, jako je potřeba znát víc ten samotný biznis, takže
Já se v hotelech příliš neorientuju, díky já tady bohu možná, jsme se do nich nepustili. Tady možná jenom dodám, že když jsem před časem se díval na výsledky pololetní skupiny CTP, tak oni tam 3 hotely mají v portfoliu, přestože jinak se soustředí na logistiku haly, skladování, a tam právě došlo k revaluaci asi o 14% u těch 3 hotelů, co mají. Takže nepochybně je to segment, který bude zasažen, ale nemáme tady nikoho, kdo by hotely v portfoliu měl v tuhle chvíli, takže možná se posuneme v debatě dál. Co logistika, areály, výrobní a skladovací haly, které ve vašem fondu jsou? Tam to možná by se dalo označit, že je jeden z vítězů té korona situace. Zase asi záleží na typu nemovitosti, ale nebo na typu a lokalitě nemovitosti, ale logistika se zdá být vítězem této koronavirové krize, takže kolegům z Accolade určitě gratulujeme, těm se to povedlo. Po logistice samozřejmě vzrostla poptávka. My máme vlastně jednu typicky jako logistickou halu na kraji Plzně na Borských Polích, což je super lokalita. V podstatě s tím jsme ji i kupovali a ten nárůst poptávky potvrzuje. Já myslím si, že to jako obecně platí při komplikacích s výstavbou příměstské logistiky, takže tam se asi dá předpokládat, že i přesto, že během té koronavirové krize prostě ta poptávka výrazně vzrostla, pak se to třeba zase vrátí do nějakého víc normálu, tak to je určitě dobré. A o industry to platí zatím podobně. My máme v Trenčíně velkou 120-tisícovou industry halu s několika německými nájemci a i tam se zdá být zatím všechno v pořádku. Tam německý nájemci někteří ruší svá pracovní místa v rámci cost-cutting v Německu a přesouvají výrobu na Slovensko, takže tam v tomhletom, z tohoto krátkodobého hlediska všechno funguje správně. Může to být samozřejmě potom téma nějakého dalšího budoucího vývoje makroekonomiky nebo ekonomiky obecně, ale zatím tenhle ten typ nemovitosti, industrie a logistika funguje dobře. Pane Mazáčku, dá se něco říct o tom, jak se dařilo fondům, které měly víc logistiky a výrobní hal oproti fondům, které třeba měly jinak strukturované portfolio nemovitostí? Jak se na to díváte vy? Tak jak samozřejmě z výsledků našeho žebříčku nejlépe vyšel fond Accolade, co se týče výnosnosti, který se zaměřuje na logistiku a průmyslové areály, takže samozřejmě je tam jasně vidět, že tento segment momentálně na té situaci, nechci říct, jakoby vydělává, ale prochází jednoznačně nejlépe. Pane Ajme, došlo třeba ke zpomalení transakcí během toho druhého kvartálu? Máte pocit, že se zastavily i některé jakoby procesy třeba na tom transakčním trhu? Došlo k významnému zpomalení napříč celým trhem, ať už jsou to kanceláře, retail nebo i logistika. V podstatě data za, řekněme, první pololetí nebo zejména ten druhý kvartál ukazují, že z roku na rok byl počet a objem transakcí zhruba o 80% nižší. A my tedy zrovna, jak si v prvním pololetí, jsme dělali jednu z největších transakcí na pražském kancelářském trhu na naše vlastní knihy Českomoravské nemovitostní, kdy jsme kupovali sídlo Vodafonu v Praze ve Stodulkách. A poměrně jako zajímavá kazuistika je, že zatímco leden, únor, březen s námi jednalo, řekněme, zhruba 10 bankovních domů, které měly zájem tuto prémiovou nemovitost financovat, tak v podstatě s příchodem března všech, řekněme, 10 bank řeklo ne, nemůžem, protože budeme se nyní věnovat, řekněme, vyhodnocování stávajícího úvěrového portfolia. Ale zase na druhou stranu ta reakce centrálních bank, a k tomu se ještě Mila rád dostanu, že to je jako extrémně důležité téma na řekněme, ten další výhled, byla, řekl bych, velmi rychlá a velmi, velmi dobrá pro stabilitu toho trhu, kdy v podstatě všechny centrální banky okamžitě snížily sazby po celém světě, ať už to byla česká nebo americká centrální banka, evropská už neměla moc prostor, ta šla v podstatě jenom ještě kousek víc do záporu s minus 0,4 na minus 0,5%. To bylo v podstatě jenom technického charakteru. Ale je to zejména zlevnění ceny peněz a zejména změna přístupu centrálních bank za poslední měsíc, které dodávají
trhu optimismus a stabilitu v tom, že americká centrální banka po, řekl bych, desítkách let změnila svoji monetární politiku v tom, že říká v rámci našeho mandátu nějaké plné zaměstnanosti a cílování inflace nad právě 2%. Budeme cílovat inflaci zhruba v průměru kolem 2% a zároveň říkáme, že posledních 10 let jsme podstřelovali náš inflační cíl. Tím pádem budeme ochotni tolerovat vyšší inflaci v následujících letech a přitom nebudeme zvyšovat sazby. O to samé se snaží Evropská centrální banka, která v podstatě šla se sazbama do záporu. A na rozdíl od Fedu, který teda jak si tohle transparentně řekl veřejně před měsícem, Evropská centrální banka říká, že přehodnocuje svoji monetární politiku a tohle bude trvat zhruba až do června příštího roku a nelze předpokládat, že by v Evropě rostly sazby dalších, řekněme, 5 až 8 let. A když se podíváme na, řekněme, takzvaný IRS trh, což je interest rate swap, neboli řekněme koupě pojistky proti změně sazeb, tak tam v podstatě trh říká, že doopravdy dalších 7 let sazby neporostou. A do toho, když se díváte na to, jak se zvyšují bilance a kolik hrnou centrální banky peněz do trhu, tak v rámci toho transmisního mechanismu vidíme, řekněme, významnou oligopolizaci společnosti, kdy zejména ty velké firmy, které byly kapitálově silné už posledních 5 let, budou pravděpodobnými vítězi toho, jak dochází, řekněme, k přerozdělování bohatství a ekonomiky jako takové. Očekáváme, že během dalších 2 až 4 let bude velmi aktivní trh fúzí a akvizic, kde zejména ti velcí a silní budou pohlcovat ty slabší a ne natolik silné. A zejména je to dáno prostě funkcí ceny peněz jako takové. Protože banky u nás zejména jsou velmi kapitálově silné, jsou ochotny financovat kvalitní aktiva. A v momentě, kdy máte velmi dobrý nájemní vztah, který je ochráněn takzvanou inflační doložkou, to znamená, že inflaci v ekonomice dokážete přenést na nájemce ve výši 100%, tak máte kvalitní cash flow, které v čase pouze poroste a to je jedna z největších výhod, řekněme, nemovitostního trhu. Vy jste mluvil o reakci bank a zmiňoval jste teda, že ty sazby zůstanou nízké a peníze budou dostupné. Ale já bych se chtěl ještě jednou vrátit k tomu, jak třeba reagovali nájemci komerčních nemovitostí. Zajímá nás hodně, jestli využívali moratorii, které dostali od státu během té krize, jestli jste spíš volili individuální dohody, nebo jestli se třeba nějakým způsobem i zhoršila obsazenost, což myslím, že už je ten jakoby extrémní příklad. Možná, pane Vřešťále, zkuste říct, jak jste vyreagovali v případě, že jste museli řešit nějaký požadavek nájemníka. Já už jsem to krátce zmínil u toho retailu, kde v podstatě obsazenost našeho retailové části našeho portfolia 99,8% a byly to opravdu výjimky, kdy za náma nájemci přišli s tím, že mají problém platit nájem a podobně, co jsme řešili individuálně obvykle. A nepamatuju si, že bychom nějakého nájemce ukončili nebo že by nám zkrachoval. Myslím si, že to vesměs bylo to, že jsme jim odložili splátky na základě nějaké individuální dohody, ne toho moratoria, výměnou za třeba prodloužení nájemní smlouvy. U těch kanceláří si snad ani nevybavuju, že bychom měli nějaké zásadní, nebo že bychom měli nájemce v problémech. Tam jsou to občas zajímavé situace. My máme například nájemce společnosti Google a Pfizer, který v zásadě od února kanceláře nevyužívají a už avizovali, že do konce roku, respektive do poloviny příštího roku ani využívat nebudou, takže ty vlastně v kanceláři nejsou, ale platí za ní, mají dlouhodobý nájemní vztah a zatím nepřišla řeč na nějaké přejednání toho vztahu, což potom bude asi a může být téma, který jsme tady načali, toho, jak vůbec se vyvine kancelářský trh, chuť po home officech a podobně, takže z hlediska té skladby portfolia žádné zásadní problémy s nájemci, když to řeknu jednoduše. Pane Mazáčku, chcete doplnit? Mně ještě napadá k nájemcům. Já myslím, že hodně to záleží na tom, z jaké klientely ten nájemce žije. Budeme se bavit o jakoby retailových prostorech, hotelech, tak samozřejmě ta ekonomika dostala koronavirem ránu zvenčí, nikoliv, že by se něco zevnitř sesypalo, což si myslím, že i pomáhá hodně tomu, že ten trh to relativně dobře v mnoha ohledech přežívá, protože vlastně všichni věří v to,
tohle to je období na x měsíců, bude vakcína nebo koronavirus zmizí a zase se vrátíme do normálu. Kdyby ta ekonomika začala sypat tou krizí zevnitř, tak by to bylo mnohem, mnohem horší. Ale v rámci těch nájemců, samozřejmě nájemci, kteří živí česká klientela, tak samozřejmě se vrací v těch tržbách, řeknu, relativně rychleji zpátky. A samozřejmě řetězce se vrací rychleji zpátky v tom, že možná někde, kde byla prodejna, tak lidi jsou na home officeu, nejsou v těch kancelářských barácích, ale tak tu svoji spotřebu realizují někde jinde v místě toho, kde prostě bydlí nebo kde jsou. Ale samozřejmě nájemci, hotely, které jsou závislí na zahraniční klientele, což znamená centrum Prahy, Karlovy Vary, Český Krumlov, Cheb, ty turistické místa, tak samozřejmě tam je ten problém obrovský. My jako institut Fakulty financí a účetnictví děláme analýzu pro spolek Centrum Prahy žije na restart právě Centra Prahy po koronaviru. A tam vidíme, že prostě propady v obsazenosti v tržbách hotelů jsou 85% dolů v centru, takže 15% oproti minulému roku. Propady retailu jsme někde 30, někdy 40%, protože se ty zahraniční turisti chybějí a ta česká poptávka to nemá šanci nahradit. A tam si myslím, že je problém a tam myslím, že i bude potřeba nějaká další pomoc tady těm prostě v těch lokalitách, tím prostě segmentům, jako byly moratoria samozřejmě s bankama, tak jakoby jiné pomoci, tady i my se snažíme nějakým způsobem navrhnout, aby ten segment dlouhodobě přežil, než se nám ty turisty vrátí zpátky. Takže myslím, že to hodně záleží jako i u těch nájemců vlastně, odkud přicházejí ty tržby. Děkuju. Pojďme se ještě podívat na jeden aspekt, který určitě vás všechny nějakým způsobem zajímal, nebo který je pro vás důležitý, a totiž to, jak zareagovali během té krize investoři. To se víc týká fondů retailových, kde investoři mohou relativně svobodně do fondu vstupovat i z něho odcházet. U těch FKI fondů existují nějaká omezení těch výběrů, ale pane Ajme, váš fond je retailový, to znamená, jak vaši investoři zareagovali na tu krizi? Pocítili jste třeba odliv, obavy a odchod investorům z fondu? Nepociťujeme vůbec obavy a odliv investorů z fondu, takže máme v podstatě příchozí nové klienty v řádu stovek každý měsíc, řekněme za posledních 6 měsíců, co žijeme v koronavirové situaci, zatímco výběry jsou doopravdy jednotky klientů každý měsíc. A čím si to vysvětlujete? A vysvětluju si to tím, že spousta investorů dneska chápe, že nemovitosti jsou kvalitní, bezpečné aktivum. A jak správně říkal dřív kolega z Vysoké školy ekonomické, tak u nás dochází ke konvergenci investičního chování lidí k tomu, co je standard na západě. A když byla zmíněna data z Asociace pro kapitálový trh, že před 10 lety alokace českého investora na nemovitosti jako takové byla 1% a dneska jsme na 10%, tak já jsem se na ty data taky díval už před 10 lety, než jsem, řekněme, tímto směrem se profesně vydal. Ale na západě Německo, Švýcarsko, Rakousko, ale i Francie a Anglie, kde mají, řekněme, trochu jiné institucionální formy investic v podobě takzvaných REITů, což jsou Real Estate Investment Trusty, tak ta alokace místních obyvatel do nemovitostních investic, které se vykazují extrémní stabilitou, je v rozmezí 30 až 40%. Takže u nás nepochybně ten trh významně rostl za posledních 10 let, jak říkal kolega, na 19-násobek. Nicméně neustále má ještě potenciál, už dospívá, ale neustále má potenciál ještě řekněme 3x až 4x co do objemu vzrůst. A zároveň je to dáno tím, jak akciové trhy, řekněme, jsou významně volatilnější než nemovitostní fondy a fondy peněžního trhu, které když byly sazby 2, 3, 4% dokázaly lidem něco přinést, ale v podstatě už dekádu lidem nevydělávají nic, tak to je to, co tlačí klienty nebo je přiměje k zamýšlení nad tím, proč bych neinvestoval do nemovitosti, kde vydělávám jednak na cash flow, které ta nemovitost tvoří, a druhá, má investice je ochráněná tím v momentě, kdy hodnota nemovitosti v čase stoupá, a statistická data za řekněme 70 let z vyspělého světa praví, že hodnota nemovitosti stoupá o 3 až 7% ročně. Záleží kdy, kde a v jaké periodě. Nicméně prakticky neexistuje dekáda, aby cena nemovitosti nerostla. To si myslím, že je jaksi významné, a pokud nad tím investor se zamyslí, nehledá, řekněme, v dnešním světě výnos větší než 10%, protože
ve světě velmi nízkých úrokových sazeb musí investor podstupovat významné riziko, aby takového výnosu dokázal dosáhnout. Takže v momentě, kdy klient hledá, řekněme, zejména ochránění svého kapitálu a výdělek 1, 2, 3 procentní body nad inflaci, což považuji za rozumnou a konzervativní investici, tak pak si myslím, že nemovitostní fondy v dlouhodobém pohledu, řekněme, dalších 5 až 10 let jsou jednou z nejlepších možných investic pro, ať už je to český retailový investor nebo kvalifikovaný investor, v tomhle je to vlastně docela jedno. Pane Mazáčku, vy jste to, myslím, už zmiňoval, když jste nám udělal shrnutí těch statistik za druhé čtvrtletí, ale tam jsou tam vidět nějaké odlivy investorů z realitních fondů. Aspoň jaká máme informace my, samozřejmě vy máte informace jako fondy mnohem, mnohem lepší, tak my nevnímáme odliv investorů. Myslíme si, že obecně v ekonomice je poměrně stále dostatek likvidity. A přesně myslím, že docházíme k tomu, že investoři si uvědomují, že ta nemovitost je vlastně něco, na co si ve finále můžu nějakým způsobem šáhnout. A to ať už investice do fondů, anebo to, že prostě jdu a koupím si byt. Stalo se nám nedávno na jedné transakci, že prodávající z transakce ustoupil z důvodu, že říkal, když já dostanu od vás tu prodejní cenu a stoupá inflace a ona bude stoupat, co já budu s těma penězma dělat, že? Oni budou na hodnotě ztrácet. Takže si myslím, že i další věc, že tím, že inflace trošku stoupla, tak samozřejmě to přimělo i určitě některé investory víc, aby prostě investovali svých prostředků. A jak říkal kolega, my v rámci žebříčku vlastně nějaká průměrná výnosnost za poslední 12 měsíců pro retailové fondy jsme kolem 5-6%. V případě FKI fondů jsme 8-9, někdo přes 10, někdo trošku, my bavíme se o nějakém jakoby čísle průměrném, které my vidíme za to portfolio fondů, které my v tom žebříčku máme. Já mám ještě jednu otázku na pana Vřešťála. Váš realitní fond ze skupiny RedSite, bude tam hrát nějakou roli to, že Arka Investment se dostala do určitých problémů se splácením svých závazků? Když jsme se tady bavili o tom, jak reagují investoři, tak je třeba říci, že Arka je relativně velký investor ve vašem nemovitostním fondu. Ovlivní to nějak fungování vašeho fondu, pane Vřešťále? Už jsem se bál, že mě mine otázka na Arku, tak já na to rád odpovím. Fond má dvě strany, aktiva a pasiva samozřejmě, nebo řekněme nemovitosti a své investory. Já si myslím, že je důležitý říct, že na té stránce aktiv nebo těch nemovitostí fond nemá žádnou pozici nebo žádné pohledávky, žádné investice v rámci skupiny Arka. Všechny vlastně, všechny majetek nebo všechny peníze našich investorů a případně bank byly investovány do nemovitostního portfolia. Takže my máme obří, nebo řekl bych na regionální poměry, obrovské portfolio nemovitostí v hodnotě nějakých třeba přes 9 milionů korun, což si myslím, že je celkem už jako stabilní kus, kde není potřeba mít nějaký strach o fungování nebo o stabilitu těch investovaných peněz. Samozřejmě, co se týká té druhé stránky těch pasiv, jak jste řekl, my jsme od roku 2015 to portfolio budovali i s pomocí našeho velkého investora společnosti Arka, která stále je naším velkým investorem. V podstatě tvoří její v zásadě drží víc než 1/3 investičních akcí našeho real estateového fondu, což je částka něco přes 1 miliardu korun. A vzhledem k situaci společnosti Arka, já jim přeju, aby se z toho dostali. Samozřejmě i pracujeme s variantou nějaké insolvence nebo něčeho podobného, což pro nás znamená, že v nějakém horizontu, řekněme 18-24 měsíců, musíme pracovat i s variantou, že o tohle toho investora přijdeme, respektive že přijdeme o tuhletu investovanou částku, což prostě pro nás znamená, že tohle investora budeme muset nahradit, buď to raisingem dalších investorů drobnějších do našeho fondu, nebo řekněme jedním velkým investorem, nebo nějakou kombinací. Na tomhle tom samozřejmě pracujeme, jak jsem říkal, fond má velice atraktivní portfolio, takže věřím, že se nám to v rámci toho času, který na to máme, nebo patrně mít budeme, povede.
A v podstatě nejzazší a nejméně preferovaná varianta řešení by bylo prodej části našeho portfolia, což věřím tomu, že se nestane, ale i kdyby, tak ani tam investoři nemusí mít strach o své peníze, protože valuation a hodnota těch nemovitostí je taková, že i případné indikace prodejních cen jako napovídají, že bychom tam žádné ztráty neutrpěli. Ten fond je velký, stabilní, není důvod mít strach o investice v tomhletom fondu. Já sám tam mám nemálo peněz, moje rodiče tam mají peníze, moji kamarádi tam mají peníze a rozhodně nevybíráme a necháváme je tam. Takže situace s Arkou samozřejmě nám život trošku komplikuje, už i co se týká PR, protože nějakým způsobem s Arkou něco společného máme, nebo historicky jsme měli a samozřejmě se nás naši investoři ptají na to, co jste se ptal teďka vy. Já možná se ještě zeptám úplně obecně, možná na Davida Mazáčka otázka, kdyby přece jenom ten problém Arky měl nějaký ošklivý průběh pro investory, jakože se to dá předpokládat. Nespochybní to vůbec obecně jakoby investování, ať už do fondů nebo do čokoliv jiného na českém trhu, nehodí nás to zpátky o několik let zpět, kdy zase bude složité přesvědčit drobné investory, aby svěřili peníze, ať už do fondů nebo do čokoliv jiného? Tak já zaprvé přeju Arka Capital, aby nějakou situaci zvládli, aby to neskončilo tím černým scénářem. Já si myslím, že obecně řeknu, úpadek nebo nějaký závažný problém jednoho subjektu na trhu by neměl ten trh nějak ovlivnit. Samozřejmě pokud by se to stávalo v případě více subjektů, tak bych asi tu obavu měl z toho důvodu, že obecně asi gramotnost finanční v České republice je trochu nižší než v západních zemích a samozřejmě tam nižší finanční gramotnost vede k tomu, že větší množství investorů neumí nebo není schopno si vyhodnotit ty fundamenty toho úpadu nebo problému těch daného subjektu nebo daných subjektů a začnou tu situaci zobecňovat na celý trh. Přitom samozřejmě investují peníze do fondu, který má LTV kolem 50-60%, tak samozřejmě už jenom jako ten buffer v té hodnotě je poměrně jako velký a asi bych se jako neobával o svoje peníze, ale samozřejmě to se dostáváme, říkám, podle mě do finanční gramotnosti, kde určitá část investiční populace v České republice není. Protože naše debata spěje pomalu k závěru, tak jsem vás chtěl poprosit, jestli byste se nezamysleli se mnou nad tím, jaké teda je poučení z té pandemické krize, jestli je něco, co si můžete, nebo co si realitní fondy mohou odnést z té situace, případně jak se připravují na, řekněme, druhou vlnu, nebo na, kdyby se náhodou došlo zase k zhoršení nebo nějakému lockdownu, tak jestli vůbec se lze na takovou situaci připravit a co lze dělat. Pane Aime, jak to můžu, vidíte? Já se omlouvám, můžu Marko ještě zareagovat na to obecné téma, té důvěry investorů, řekněme. A já si vzpomínám, když jsme tady seděli posledně ještě i s Martinem Burdou, jak jsme si trošku šťouchli do investičních zprostředkovatelů a podobně obecně do tohoto tématu. Já si myslím, že tam je to opravdu, a teď se to ukazuje, potřeba velice rozlišovat, do čeho investoři i v rámci real estateu, nebo řekněme v tuhle chvíli v rámci real estateu investují. Je obří rozdíl mezi dluhopisy, směnkama a podobně, a to si určitě nechci nějak kopat do Arky nebo podobně, to je asi jiné téma. Navíc tom Arka patrně nemusí být nutně sama, i když doufejme, že to nebude nějaká vlna. A mezi investicí do fondu a tam jako jsme zaznamenávali a docela nás to mrzelo historicky, že v podstatě velká část retailu a řekněme těch horších investičních zprostředkovatelů mezi tímhletím produktem vůbec nedělala rozdíl. Prostě pro ně to byla investice do real estateu a dokonce jsme i zaznamenávali tlak na to, aby jsme emitovali dluhopisy, protože se jim líp prodávají, protože tomu lidi lépe rozumí, protože tam prostě mají jasně napsanou částku a jasně napsaný úrok, řekněme, což prostě u fondu tak jednoduché není a tam si myslím, že je potřeba na to dost dávat pozor. Mm-hmm. Takže já věřím, že to cokoliv by se mohlo stát, že to, nebo doufám v to, že to sebou neveme i důvěru ve fondy, který
věřím tomu, že jsou správně. Děkuju. Takže ještě zpátky k té závěrečné otázce. Co za poučení si realitní fondy mohou odnést z té krize, která proběhla, a případně zda se dá připravit na problémy v budoucnosti? Pane Ajme, jak to vidíte vy? Myslím si, že nemalým ponaučením pro všechny bylo, že je třeba být neustále vždy velmi dobře likvidně připraven, tak aby kdyby ze dne na den se svět měnil a zastavil, což se v podstatě stalo, aby ať už fondy, v našem případě nemovitostní, nebo i společnosti seděly na dostatečném likvidním bezpečnostním polštáři, kdyby jim vypadly všechny příjmy, aby měli z čeho žít, ne řekněme dny nebo týdny, ale pokud možno měsíce. Takže za mě na prvním místě je vždycky řízení likvidity, ať už je to daný fond nebo daná společnost. Vedle toho teda z pohledu nemovitostních fondů, tak jsou to kvalitní aktiva, kde mám kvalitní nájemní vztahy, což není vždy patrno hned na první pohled. Doopravdy člověk to těm věcem musí rozumět a každý jednotlivý nájemní vztah a jednotlivá budova se liší. A to je práce na naší straně. Z pohledu investorské obce pak je to, řekněme, zdravý selský rozum a zejména dělání si domácích úkolů v tom, kde já často žasnu nad tím, jak, řekněme, jako poměrně hodně jsou Češi pracovitým národem, který vydělává peníze, který dokáže ušetřit, a pak často zavřou oči a investují někam na základě emocí nebo určité prostě formy nerozvážnosti. V tom si myslím, že by Češi ještě měli ujít kus cesty, a myslím si, že všichni finanční profesionálové, kteří se snaží odvádět dobrou a poctivou práci a spíš řekněme chránit prostředky obyvatelstva před inflací a vydělávat jednotky procentních bodů nad tím, je to rozumnější přístup, než řekněme se snažit dneska vydělávat 10, 20, 30% ročně, protože dneska je tolik kapitálu ve světě, že doba takto vysokých výnosů prostě není možná, a ti, kteří to slibují, tak buď podstupují obrovské riziko, anebo to rovnou nemyslí dobře od začátku. Takže v tomhle bych apeloval na investory, aby si zvážili a řádně si přečetli a podívali se, do čeho vlastně investují, jaké je tam riziko, jakou to má likviditu, jak rychle mohou dostat své prostředky zpátky. A zdravý selský rozum a několik večerů rozumné úvahy doma před tím, než někam dám svoje roční nebo nedej bože celoživotní úspory, si myslím, že je jako vždy na místě. Pane Římale, zeptám se vás na stejnou věc. Váš fond není příliš velký, jste dostatečně kapitálově vybaveni na, pro případ, že by se třeba situace znovu vrátila, zhoršila. Může se fond jako vy na takovou situaci vůbec připravit, aby měl ten domácí úkol? Určitě může. Já tady ještě vlastně, jak říkal teď kolega, určitě ta finanční gramotnost lidí o povědomí o těch produktech se teď zlepšuje. My jsme za poslední dva roky určitě viděli to, jak lidi spíše více uvažují o fondech kvalifikovaných investorů, nebo řekněme o podílových fondech, než třeba, který kolega zmiňoval, ty dluhopisy a směnky. Takže pro nás jedině určitě dobře, že ty lidi už trošku začínají přemýšlet nad tím, kam ty peníze budou investovat. Co se týče té přípravy, tak fondy kvalifikovaných investorů by měly držet minimálně 5% v hotovosti, to znamená už jako i předem, řekněme, mají stanovený, kolik by měli držet. My zhruba držíme 10% v likviditě. Na druhou stranu nás, jako třeba tady kolegů, se to úplně tolik jako nedotýká, ta likvidita tím, že my stavíme nemovitosti a průměrně většinou ta výstavba, to je jedné naší lokality nebo to jedno našeho projektu, je třeba rok. A těch projektů máme ke dnešku rozdělených zhruba 14. Tak dá se říct, že my každý 3 měsíce dokončujeme nějaký projekt, který rozprodáváme nebo prodáváme těm koncovým uživatelům. A dá se tedy říct, že co 3 měsíce nám přichází nová hotovost, kterou zvažujeme, kde budeme používat. Takže myslím si, že my likviditu máme vyřešenou, dá se říct, způsobem té naší diverzifikace, tím, jak dneska k těm penězům nebo těm investicím přistupujeme. Nevsázíme, že na 1, 2, 3 projekty, ale máme rozinvestováno po 10, 15, 20 milionech do více lokalit. Jak jste zmiňoval tu naši velikost, my aktuálně do konce roku se očekáváme, že budeme na 200 milionech v aktivech. A proto teda ta velikost, nebo respektive proto ta výše té investice do určitých projektů. Na druhou stranu i tady ta situace, nebo respektive to, co se děje na tom trhu, nám trošku nahrává, protože pro nás bude více příležitostí do té výše investice 50-100 milionů se na tom trhu toho samozřejmě objevíte daleko víc. Takže my tu hotovost, kterou teď máme nastřádanou, plus 2-3 projekty, které teď budeme dokončovat, nám umožní zase nakoupit něco zajímavého, co v následujících 2 letech budeme, řekněme, vylepšovat, zrealizovat.
Mm-hmm. Díky. Pane Mazáčku, možná závěrečné slovo od vás. Jak vy vidíte další čtvrtletí před námi v oblasti realitních fondů? Samozřejmě je to trochu věštění, jak se bude ta covidová situace vyvíjet, ale vidíte tam, jste optimista? Myslím, že to je trošku věštění z křišťálové koule, ale jsem optimista v tom, že pokud nedojde k dalšímu lockdownu, jako byl na jaře, tak se domnívám, že ten vývoj bude optimistický. Ještě možná bych zmínil trend, který my začínáme vidět, že asi i díky koronavirové krizi, která tomu výrazně asi pro našeho názoru pomohla, stále více fondových subjektů nebo investičních skupin i třeba přemýšlí o založení nových fondů a stále více roste zájem o nájemní bydlení, což upřímně jsme před koronavirovou krizí nevnímali. Nečekal. Takže děkuji našim panelistům. Je vidět, že to téma je velmi zajímavé a že určitě v dalších čtvrtletích budeme ještě se muset mu věnovat a my jako Hospodářské noviny i ISTY velmi rádi zase vás uvidíme na této debatě a znovu se v dalším kvartále podíváme, jak se realitním fondům dařilo. Takže ještě jednou díky, pánové, za váš čas a těším se, že se brzy zase uvidíme. Děkujeme za pozvání. Děkujeme.